vás. Další video jsem pro vás natočil. Vím, že teďka v posledním videu taky detoxikačním byl trénink prsou. Protože jsem ho měl natočený, tak jsem ho tam dal. Teďka bude dneska zase trénink prsou a bicepsu. Ale je to ta úplně odpočinková fáze teďka těsně předtím, než začnu objem. Takže zase ten trénink je trošku jiný. Že tam mám vlastně u každého cviku dvě série do vyčerpání, takového toho vlastního. A na prsa jsem tam měl jenom 3 cviky. Vlastně první jsem měl tlaky na prsa s jednoručkama. Druhý cvik byl stroj hlavou nahoru, něco na styl trošku multipresu, ten úhel. A třetí cvik na prsa byl klasický pec deck s kontrakcema. Potom cviky na biceps jsme měli EZ-ku, ve stoje klasickou, taky tam byly dvě série vlastně do selhání, potom jsem měl s těma speciálníma gripama na spodní kladce, taky dvě série do vyčerpání a nakonec skotovku. Tam byly taky dvě do vyčerpání, takže takový odpočinkový trénink nebo přípravný na tu objemovou fázi, která teď konečně přijde. Takže uvidíte celou cestu zase mojí přípravou a postupně vám to budu zaznamenávat a říkat vám, jaké jsem fázi a tak dále, takže teď končí ta odpočinková detoxikační fáze, jak jste viděli v minulém videu, a vlastně příští týden už začíná ten pořádný objem, abych byl větší na podzim, takže je už to teďka jiná hra, takže musím přijít daleko větší, než jsem byl teďka na posledních závodech, takže to bude teď hlavní cíl. No a mám po tréninku, takže klasika Cheerios 100 gramů Cheerios, mám tam 80 gramů ryžové kaše a 50 gramů Hydra DH32. K tomu ještě tady mám připravené enzymy, 4 tablety dávám, ashwagandu a zinek magnézium. Po tréninku vlastně dávám ještě. Takže teď se můžete podívat na ten trénink a už příští týden už vám udělám další video z toho, jak vlastně začíná objem, jak to postupně bude začínat, jaké budou cviky, jaké bude jídlo, jaká bude suplementace, protože všechno se bude postupně měnit a postupně přitvrzovat. Takže teď ještě Jordanem to musíme přesně o víkendu naladit, máme to nějak jako rozplánované, ale ne úplně přesně, takže všechno přesně naplánujeme. Hlavně v jídle bude změna, tam bude daleko víc jídla, jak jsem teďka měl málo jídla. Teď ještě vlastně dneska je čtvrtek, takže mi čeká ještě, zítra mám volno, trénink o víkendu. A o víkendu bych si chtěl udělat 2 dny bez klasického masa, že budu jíst jenom ryby. Takže možná, že vám natočím ještě něco z toho dne, sobotu, neděle, kdy je úplně takový ten přípravný, že se chci vyčistit od masa, protože ty ryby, treska, tilápie, to jsou lehce stravitelné ryby, lehké proteiny pro žaludek, takže i pro střeva, hlavně pro ty střeva, takže ty potřebuji pročistit ještě, ale ono už je mám pročištěné, já jsem by teďka celý měsíc jsem se věnoval tomu, abych se pročistil, takže víc jak měsíc, ale ten měsíc byl fakt intenzivní poslední. Infuze glutationu, zítranu na další ještě, a ještě budu chodit teď v průběhu objemu, asi už méně často, budu chodit asi jenom jednou týdně, ale chci jít ještě začátku. A co to dotáhne, zítra jdu vlastně na krevní testy, takže všechno bude připraveno od pondělka začít. Takže podzimní sezona čeká. Doufám, že už nebude žádný problém, proto jdu až na podzim, že prostě na podzim už se to snad bude rád závodit i v zahraničí, takže mělo by mě čekat Evels. Ale předtím Evels ještě by mohlo být, zatím to na 90% vypadá, že bude zase Alicante, tam, kde jsem vlastně závodil loni, kde jsem vyhrál profikartu a kde jsem skončil 8. v kategorii IFBB Pro při prodebutu, takže se vrátím znovu tam a to by měly být vlastně první závody, takže teď musím dělat všechno pro to, abych přišel o 100% lepší. Pak do toho dám opět všechno a doufám, že nebo věřím, že na podzim na Evels se uvidíme. Doufám, že už to bude s divákama, takže se všichni uvidíme a budete moc fandit, budete moc si dělat fotku třeba a takhle. Takže Road to Evels začíná. Jdeme na to.
A ještě. Sám. Sám. A ještě. Ne ono. Jednu. Jasný. Bum. Ne ono. Jdeš sám úplně. Je tam. Ty vole, lehké. Ty vole. Lehké. Tak pojď. Yeah.
pojď. Další. A ještě. A pojď. Bum. Pojď, ale. Sám. Jedna. Dělej, pojď. Teď se zmáčku. To je ono. Ještě pojď. No. Ty
Máště. Jo. Hop. Jo.